důležité jsou kroky pana prezidenta. Já mohu říct, že jsme pracovali prakticky od volebního večera, připravili jsme v rekordně rychlém čase koaliční smlouvu, dohodu pěti politických stran, dvou koalic a jsme připraveni. A od pondělka budeme připraveni vládu převzít. Bude záležet na panu prezidentovi, jak se rozhodne, jak rychle ty ústavní kroky, které musí udělat on, jak je rychle bude uskutečnit.